Krásný den, milí diváci, s velkou radostí a nadšením. Vítám ve studiu Sandru Pogodovou. Ahoj, buď u nás vítána. Ahoj Alžbětko a já zdravím všechny diváky, dobrý den. Tebe diváci znají jako herečku i spisovatelku, ale už tě neznají z té soukromé osobní stránky, z té duchovní strany. A o tom bych se s tebou dneska moc ráda popovídala. No jsou to turbulence, co se dějí teďka. Teď jako speciálně, no. Já teda, asi bych prvně měla říct, že mě bylo v dubnu 45 let a musím říct, že po 40 začal být život skutečně zajímavý. Skutečně mě baví a ráda vždycky říkám větu od Carla Gustava Junga, což byl výborný, že psycholog, který říkal, že život začíná ve 40, do 40 pořádáme průzkum. A opravdu se to teda u mě tak to totálně sedlo, u mě se to tak opravdu jako děje. Takže 40 let velkého tápání a velkých bolestí různých a přerodů. No a po 40 se to začalo tak krásně čistit a musím říct, že rok 2020 považuji za nádhernou osobní čistku. Ale je pravda, že já hodně sleduju tak, co vykládají ezoterici a terapeuti, a tak já jsem totální stoupenec New Age. A takže všichni jako varovali a připravovali lidi na to, že prosím vás, rok 2020 bude opravdu veliká čistka, bude to doba na uvnitřnění se, na porychtování si prostě vlastních věcí, vlastních energií, vlastních problémů. A přesně tak se to opravdu děje. A já jsem se vrátila... Jsem byla měsíc v Ázii, v Kambodži a ve Vietnamu na začátku roku. To musela nádhera. Bylo to překrásný. Do Angkoru, do chrámového komplexu největšího na světě v Kambodži jsem chtěla jít hodně dlouho a opravdu Kambodža mě úplně unesla. Jako nádherná energie, nádherný lidi, jak po duchovní nebo energetické stránce, tak po fyzické. To jsou stovně vypadají jak děti, takový sluneční, úplně nádherný prostě v obličejíčky. Úžasní lidé, úžasná země, oni jsou buddhisti. Takže to tam byl třeba hodně cítit ten rozdíl mezi Vietnamem a Kambodžou. Vietnam byl kdysi buddhistický, dnes už není, prošel tím komunismem. A vidíte, jaký to nechalo stopy na těch lidech. Jo. Takže ta Kambodža byla úplně úžasná, jsem měla pocit, že jsem v ráji. A Angkor, doporučuji, ohromný, úžasný energetický místo, silný. Dlouho jsem tam chtěla jet a nejen, že to nesklamalo mé očekávání, dokonce to předčilo. Jo. No a vrátila jsem se 20. ledna do České republiky. Ještě jste krásně stihla. A 21. ledna vyjeli první články o covidu a o koronaviru. A říkám si, aha. No a tak to vzalo takový rychlej švůňk. A v podstatě já jsem opravdu se rozhodla, že dobře, nemůžu pracovat, že já dělám do kultury, nemůžu pracovat. Tak je to asi opravdu teda doba přestat se vymlouvat a otočit se do sebe a začít dělat na duchovních věcech, na který jsem předtím třeba neměla tolik času, protože když je někdo úspěšný v mé profesi, tak je to opravdu o tom, že od rána do večera jsi zaměstnaný. To znamená, že toho volného času máš opravdu minimum. A teď je to tak, že člověk je rád, že má práci, takže chce to všechno stihnout, najednou zjistí, že nestíhá nic, teď jo, no, šílený. Takže mě to vyloženě vyhovovalo a teď všichni se začali hroutit, začali být hodně takový hysterický, nikdo nevěděl přesně, co se děje. A já jsem si říkala, dobře, už to znáš, že víš, že je důležité jako úhel pohledu, ze kterého se na to díváš. Přesně. Jo. Protože samozřejmě jeden úhel pohledu je, Ježišmarja, a teďka práci nebudu mít a všichni tady budou nemocní a teď a budeme umírat, nebo co se bude dít a to člověk je vyděšený. Protože ta nejistota vždycky budí obrovský strach, jo. A chaos, že? Takže jsem si říkala, dobře, jedna možnost je nahlížet z toho jako z téhleté úrovně, ale to mi nedělá dobře. A nedává mi to ani žádný smysl. Taky když si chci prohlídnout krajinu, tak si nesmím stoupnout pod kopec, ale na kopec, abych se to přede mnou otevřelo všechno, abych viděla souvislosti. Takže jsem si říkala, dobře, tak... proběhne nějaká čistka a tak, jak se to stává, nejsou to náhody, když se člověk něčemu rozhodne. Co pak domyslíš? Začnou mu chodit věci do cesty, přesně. A já jsem se dozvěděla o africké bylině, která se jmenuje Iboga.
Nikdy jsem o ní neslyšela. Slyšela jsem o ayahuasce, že se jezdí třeba do Jižní Peru, že na seance s ayahuaskou na čištění. Dozvěděla jsem se o peyotlu, který jsem dokonce před 5 lety jsem prošla s jedním šamanem prostě peyotl terapii nebo seancí. Evidentně jsem nebyla připravena, protože se v podstatě nezměnilo jako nic. To je taky taková věc, že my jsme netrpěliví a já už jsem se naučila, že věci chodí, kdy mají. Věci jsou naplánovány, chodí, kdy mají a nemá význam to lámat přes koleno. Člověk musí jako pracovat kontinuálně na sobě a nehroutit se z toho, že se třeba nedějí zrovna žádné změny. To neznamená, že by měl polevit. Jak říkal pan Eduard Tomáš, neotáčejte se na ty výsledky. Prostě pracujte, pracujte na sobě, pracujte. To, že se zrovna nic neděje, to nenechte se tím odradit, pracujte na sobě dál, však ono se to jednoho dne jako sečte. Jo? No a takže jsem vlastně koukala, říkám, aha, i boga, co to je? Zjistila jsem, že to je africká bylina, která se používá na léčení podvědomí. A říkám, to je nádherný, jak to pán Bůh zařídil. Jsou byliny, které léčí fyzično. A máme byliny, které léčí podvědomí. To je ty jako minulý životy, tu, že jo? Přesně, tu nehmotnou stránku nás. Říkám, to je úplně geniální. Tak jsem si o tom trošku početla. A zařídila jsem si i bogaterapii, kdy to byly vlastně 3denní seance taková, kdy jsem 2 noci po sobě dostala silnou dávku i bogy pod vedením terapeuta. A předtím jsem se dívala hodně na internet, na různá videa. Na YouTube doporučuji, je tam toho spoustu. Pokud umíte anglicky, tak to úplně v pohodě, protože ta iboga se různě po světě, si na ně můžete zajít, na ty terapie, dá se to dohledat a v podstatě jsem se koukala hodně na videa, kde, že když si najednou přečtete, že iboga dokáže alkoholismus vyléčit během jedné seance, že dokáže vyléčit drogovou závislost během jedné seance, že dokáže takovýhle zlomy prostě způsobit životní, tak jsem koukala na ty videa na internetu a byla jsem úplně fascinovaná. Říkám, jak to, že jsem o tom v životě neslyšela, jo? Napodobně, no. No, na ayahuasku jsem se chystala kdysi do pralesa, protože ta všude, je tak, ta je prostě jako proflákla. Ano. Ale o iboze jsem nikdy neslyšela, no tak jsem si začala zjišťovat víc informací a najednou ke mně došla informace, že iboga je oproti ayahuasce ku příkladu, je výborná v tom, že ona řeší, no vám otevře podvědomí a řeší to, co prožíváte v tomto životě. Teď momentálně tady 3D problémy v této existenci. Ty pozemský bloky. Tak. A ayahuasca ta tě takhle vyexpeduje prostě do vlastně jako když do tématu věčnosti, jo, že ayahuasca řeší prostě z pozice duše věci, které jsou můžou být i za hranice tohoto života. Kdežto ta iboga se soustředí opravdu na ten to, co prožíváš teď. No, takže jsem se objednala teda na seanci s ibogou, jela jsem tam ještě s jednou svojí kamarádkou. Po první noci se přiznám, jsem to chtěla vzdát, protože já jsem celý život měla problémy na solar plexu, 3. čakra. Nikdo mi nebyl schopen pomoct. Prošla jsem různé regrese, různé všechno možné čištění a vždycky mi to pomohlo jenom povrchově. Nikdy jsem neměla pocit, že by se to vytrhlo i s tím kořenem, ten problém. A tak jsem si říkala, no dobře, no tak vyzkoušíme teda, co udělá iboga. No a finále bylo teda, že první noc, co jsem vlastně vzala ibogu, tak jsem se začala cítit fyzicky strašně špatně. Začalo mě bolet solar plex, ale opravdu šíleně. A zvracela se, měla jsem veškeré takové ty fyzické projevy, jako že člověku hodně zlé. Zkroucená celou noc, 10 hodin bolesti solar plexu, vedle mě kolegyně, ta lítala vesmírem, viděla reinkarnace, prostě jo, ty se tam děli jako nádherný věci, pak o tom popisovala ráno, úplně zářila jak slunce a já jsem tam byla, teď jsem viděla ten systém, jak se ta duše převtěluje, ty životy pod ní v takové pyramidě to a já měla tmu a bolel mě solar plex. A teď jsem se bavila s tím terapeutem a říkám, hele, já se omlouvám, já si tu druhou noc nedám, protože mě je opravdu velice zlé, mám pocit, že to k ničemu nebylo. Byla jsem v totální negaci úplně, že to zase to nezabralo, já už nevím, co bych udělala, abych si prostě pomohla, abych, protože jsem cítila, že mám někde něco zaklíčováno, prostě za přiškrceno takzvaně. A byl bezvadný ten terapeut, že mi říkal, hele,
Ona ta iboga, ona s tebou bude kontinuálně pracovat. To není tak, že ty se ráno po té seanci probudíš a ta iboga už je z těla ven. Ne. Ona zůstane v tom těle, bude s tebou celý den pracovat a večer by si měla podstoupit druhou noc, kdyby si měla opět si dát silnou dávku ibogy. Rozhodneš se do večera, jestli chceš nebo nechceš. Odešel, já jsem odpočívala, uběhly 2-3 hodinky a začal strašný tlak na hrudníku. Pláč, obrovský pláč, všecko šlo ven, otevřela se mi srdeční čakra po letech. Úplně jak člověk to má, že aby mu někdo neublížil, tak to má takový zavřený pěkně. Otevřela se mi srdeční čakra, přišel hodinový pláč, který se nedal vůbec zastavit, to bylo prostě štěkání, tak já vyběhla dozadu na zahradu, abych s tím nikoho neobtěžovala. Klasika, jak místky, máme strach, aby jsme někoho neobtěžovali. Tam se to všecko vyventilovalo, no a vrátila jsem se zpátky, úplně jsem teda byla vyždímaná, kdybych složila vagon s uhlím. A večer přišel ten terapeut a tak a říká, tak co, jak se cítíš? A já, ježmane, já jsem to všecko. A on, no to je výborný, ty se čistíš, tebe se otevřela srdeční čakra, už to jde všecko krásně ven. A já vím, ale to je vlastný. A teď byl krásný ten komický moment, že já jsem bůlela, byla jsem k nezastavení a on šťastný, veselý, jak se to všecko hezky uvolňuje, jak i Boga krásně pracuje. A já jsem měla velký problémy s maminkou při dospívání, prostě nerozuměli jsme si, což je častý problém dcera, matka, že synové to mají zase s tatínkama. Velký problém, neuměla jsem to nějak řešit, už jsme se dostali do fáze, že jsme vůbec nebyli schopné spolu komunikovat. A mně se tam právě přes ten solar plex, tu pupeční šňůru, otevřel ten problém s tou maminkou. A teď to šlo všechno ven, ale mě šel ven obrovský hněv, vztek, jak se to tam ty léta prostě střádalo, to nedorozumění, které se proměnilo, že jo, v tu agresi a v ten vztek. A já byl výborný, že mi říká ten terapeut, říká, podívej, až ty se dostaneš do fáze soucitu s tou maminkou a láskou, tak budeš tam, kde máš být. A já vím, že by to tak mělo být, já to mám jako i načtený, ale já jsem teď jenom na ní naštvaná, mě to jako nejde. A on říkal, neblázni, nespěchej, to se tam zbíralo 45 let, to bude nějakou dobu trvat, než se to vyventiluje. A je pravda, že když jsme ukončili tady tu seanci s ibogou po těch dvou nocích a já jsem odjela do Prahy, zpátky domů, tak stalo se to, že já jsem měsíc měla agresivní sny, já jsem opravdu se otevřel prostě čakrový systém a já jsem začala ventilovat ty věci, co se tam schromažďovaly celý život. Takže v noci šílené sny, kdy jsem byla agresivní, křičela jsem, napadala jsem lidi, hlavně tu moji nebohou maminku, ty jsem třeba ve snu vyrvala vlasy z hlavy, jo, čelist jsem jí vytrhla, no v šílenosti. A přes den jsem plakala, pořád jsem plakala, bylo vidět, jak ta srdeční čakra, jak je zanešená, jak to všecko musí jít ven. Toto trvalo měsíc. Po měsíci jsem věděla, že chci jít na další terapii, protože jsem psala jsem si deník, viděla jsem, jak se to, začala jsem se cítit lehounce, začala jsem se cítit, že jsem, jako kdybych si v sobě vytvořila prostor. Jak když opravdu odhodíš prostě zbytečnosti, jak závaží. A začalo mi docházet, aha, pozor, ta iboga opravdu zabrala. Teď jsem to konzultovala s tou kamarádkou, která tam byla se mnou, která mi zase říkala jiné zkušenosti a začalo mi docházet, že ta iboga, ona opravdu s každým pracuje naprosto individuálně. Nikdy to není stejný proces. No a takže jsem se objednala, že bych velice ráda, protože v té době my jsme měli zamáznutou práci, to bylo že na jaře a v létě, říkám, ideální přesně čas, abych dál na sobě pracovala. Takže jsem se objednala na druhou seanci, s tím, že tam jsem šla v rozmezí, mezi první a druhou seancí jsem měla rozmezí 2,5 měsíce. Přijela jsem tam, to už jsem se já cítila úplně jinak. Hodně se mi probudila ženská energie, začala jsem dobře spát, začala jsem být klidnější prostě, přestala jsem tolik prožívat svoje strachy. Už jsem cítila, že se ženu jako hodně dobrým směrem. A co s maminkou vztah? S maminkou to byla fáze, že já jsem jí, vlastně nebyli jsme v kontaktu, protože poslední bože jsem jí třískla s telefonem. A zajímavé bylo, že tak, jak to prostě, když na sobě pracujete a vždycky my máme tendenci, a teď musím tomu druhému to říct, že jsem to vyčistil a musím to s ním vyčistit, ono to často není nutné. Ty se přeprogramuješ
A ta energie, ta vibrace vyšší, ta frekvence, ona jako doputuje na ten druhý konec tam k té bytosti. A normálně tam dojde k interakci a ta bytost, takže moje máma najednou se začala ozývat, že jsem viděla, že jsem měla nepřijatý hovor, že už mi napsala a říkám, aha, a to bylo fakt třeba 2 měsíce, co jsme spolu vůbec nemluvili, jo, v období té karantény, kdy to bylo hodně napjatý, lidi byli furt, že si volali a tohle co a jak. Tak říkám, aha, tady se něco děje, protože ona už cítí, že jo, na úrovni podvědomí se jí to taky otvírá. Ale já jsem viděla, že ještě nejsem připravená, že ještě nejsem ready, že když bych do toho teď vstoupila, tak by to ještě nedopadlo dobře. Takže jsem to nechala být, říkám, nic, nespěchej, času dost. Protože já jsem vždycky byla ten typ, že tady se budu starat o někoho, tady zase někomu pomůžu. Jak jsem komik, já to mám v povaze, pobavit lidi, rozveselit je, udělat jim dobře, jo. A často se člověk takový potom upozaďuje. A já jsem si najednou řekla, ne, máma už má potřebu komunikovat, že se jí stýská to, ale ty ještě nejsi připravená, Sandro, teď je to o tobě. Až budeš ready, tak do toho půjdeš. Teď nejsi připravená, dodělej práci na sobě. No, jela jsem na druhou ibogu s tím, že hned ta první noc, to už, lítala jsem po nebi jako vlaštovka, celá prosvícená, nádherný, úplně zářící světlo, tak jsem tam celá šťastná, říkám, takže lítání, prosvětlená bytost, to jsou úplně jasný ukazatele, že pak jsem viděla svůj celý čakrový systém, takhle jsem na něho hrála, pum, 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 tak jsem si tam úplně, to bylo jak semafor, to celý zářilo. Úžasný. Druhá iboga, fantasticky cítila jsem, že se to vlastně celý doťuklo. Ale co se začalo dít potom? Jsem se vrátila zase domů. Teď jsem na té iboze jsem ještě měla vidinu, viděla jsem vlastně svoji, jak sedím s mojí maminkou a teďka viděla jsem náš rozhovor a jak jí říkám. A mě vadí, že prostě mi děláš toto a říkáš mi toto a toto, toto. A teď uprostřed té vize se to zastavilo a bylo. Ne. Káráním žádnou jako komunikaci, žádné komunikaci nedojde, to nedocílíš. A teď mi šlo. Musí to být dialog. Ty musíš mamince říct hlavně, že ji miluješ, to je jediné, co je podstatný, protože ona už to neví, ona to od tebe dlouho neslyšela. A ty musíš říct, že ji miluješ a maminka se otevře a začnete mluvit o tom, proč váš vztah nefunguje a co by se proto dalo udělat, aby vám fungoval. Ty musíš zapojit do té vize. Jo, ne, že tady sama budeš. A teď se mi to tam všecko takhle, no finále bylo, že jsem na té iboze viděla vlastně, jak se s mámou objímáme, pláčeme, všecko se to uvolnilo, krásný. A ten terapeut mi pak říká, ty jsi to prožila na mentální úrovni, teď se ti to stane na fyzické úrovni. A to se opravdu přes to léto všecko toto začalo dít. A fantastický bylo, že já jsem třeba jela za maminkou, moji rodiče žijí v Olomouci, já jsem jela vlakem za maminkou a teď jsem tak seděla v tom vlaku, sumírovala jsem si dohromady, co jí řeknu a pak jsem říkala, pokud to přijme, budu velice šťastná a pochopí, budu velmi šťastná, pokud ne, nedá se nic dělat, já to mám vyřešený, já jsem v zenu, budu šťastná, když to maminka načte, když ne, nedá se nic dělat, prostě si budu dál žít svůj život, budeme mít asi minimální komunikaci, ale já to mám vyřešeno. V ten moment nebylo potřeba, aby mi nějaká situace odrážela skrze moji mámu zrcadlo, že mám něco nepořešeného, že to mám v nerovnováze. Já jsem vevnitř cítila úplný klid a to byla nádherná ukázka toho, opravdu věřit tomu, že když člověk v sobě něco přepne a změní, takže opravdu se mu změní hlavně situace zvenku. Začnou mu jinak na něho reagovat lidi, jinak se chovat v situacích, prostě opravdu mu nastavují úplně jiné zrcadlo. Já jsem měla s maminkou tak překrásný 2hodinový rozhovor. Já jsem něco takového s ní v životě nezažila. Najednou věci, které dřív vůbec nebyla schopná zkousnout, tak vzala úplně bez problémů. Takže to bylo první, že se mi vyčistil vztah s maminkou. Překrásný teď, překrásný prostě, jak spolu komunikujeme. Druhý, že já jsem mývala hodně existenční strachy. Jak jsem OSVČ, jestli mám dost kšeftů, abych za půl roku měla na nájem a toto hodně. Všechno zmizelo. Já žiju ze dne na den. Já vím, že je o mě postaráno. A ta nejlepší je ta obrovská vnitřní jistota, že člověk pořád měl pocit takový zodpovědnosti, aby ten život žil správně, aby udělal tu správnou věc.
a jo, se zachoval tak a tak. Já jsem najednou pochopila, říkám, tvým jediným, opravdu jediným úkolem je říct si ráno, pane Bože, dej mi dost síly, abych s pokorou a láskou zvládla všechno, co mne dnes potká. Není mým úkolem vymýšlet a řešit, co by se v mém životě mělo dít. Není mým úkolem plánovat. Mým úkolem je s pokorou všechno přijmout a v každý okamžik si, pokud možno, když to půjde, někdy jsou situace hodně tvrdé, je to těžké pro člověka, ale pochopit, že i když se mi to děje něco, co mi je nepříjemné, tak se to děje pouze a proto, aby se moje duše dostala do rovnováhy. Vždycky se všechno děje k tvému prospěchu, aby ses dostal do rovnováhy. To je v podstatě jako zákon fyziky, akce a reakce. A v momentě, kdy mi toto docvaklo, ale jako ne na rozumový, ale na srdeční úrovni, že jsem to začala jako žít a cítit, že jsem se úplně uklidnila. Ze mě spadl takový břemeno, to bylo jak když ty pohádce si ty princezně takhle prdnou ty obruče prostě. Že jsem se úplně osvobodila a říkám, Ježišmane, teď mým jediným úkolem je být šťastná a chápat, že všechno, co se děje v souladu s mojí duší a v můj prospěch, i když to třeba v ten daný moment tak nevypadá. A toto, když mi došlo a uvědomila jsem si, mně se začalo tak lehce žít. Já rok 2020 považuji za boží požehnání. Celou tu situaci, co se nám děje. Co pak bychom si jinak dali říct? Co pak si lidstvo někdy dalo říct, když to šlo po dobrý? No nedalo. Když to vemu na makro, mikro, každý v životě prožíváme, co vás nejvíc, co tě nejvíc posune? Když prožíváš nějaký problémy, který musíš zvládnout, který musíš překonat, ano. A to tě ohromně posílí. Když je všecko lážo, plážo, pohoda, neposuneš se nikam, že ti fajn, co bys se nikam posunoval, když je ti v tom dobře. Takže říkám, tak to je to stejný teďka jako v tom makru pro lidstvo. Prostě my se potřebujeme posunout. Ano. Celá sluneční soustava to valí do páté dimenze. Během měsíce a půl už to bude dokončený ten proces. 21. prosince jsme tam. Tak aby jsme to my jako lidské bytosti zvládli, tak naše těla mají teď příliš nízkou vibraci. My se prostě potřebujeme jako tu vibraci zvednout. Pročistit pořádě. Pročistit se, ano. Naladit na tom svým rádíku, prostě lepší frekvenci. A to se teď děje. Najednou jsem pochopila, jak jsem byla vystrašená z toho, jak jsou lidi teď při covidu, jak jsou agresivní, jak jsou nervózní, jak hned startujou, jak jsou vulgární, jak jsou prostě, jo, je to vidět, jak je obrovský tlak vystrašení. Mm-hmm. To je přesně ono, to je z toho. Mm-hmm. Jak jsou vystrašení, tak ta nejistota, ten chaos a nejistota budí ten strach a to. A já jsem říkala, když se to všechno děje, jak má, protože skrze to se ventiluje, to je ten můj měsíc nad po té iboze, kdy jsem v těch snech byla agresivní a to, kdybych se to snažila zastavit, protože to není správný, tak bych to nevyčistila. Takže najednou úplně jinak pohlížím na to, když na mě začne nějaký tam dědula na ulici řvát kvůli nějakému nesmyslu, mě už jde hlavou, dobrý, je to super, děda se čistí, dědo se to hezky čistí, ente se to vyventiluje ven, všechen strach ven, všechen stek ven, to musí ven z toho těla prostě pryč, aby se udělal ten prostor, aby tam mohly přijít trošku jiný vibrace. Takže já jsem naprosto nadšená z toho, co se jako lidstvu děje. Já jsem úplně jako u vytržení, my se opravdu přeprogramováváme na té nejvyšší možné úrovni, to, co se teď prostě děje. Považuji za boží dar, že mám teď tělo, že žiju ve střední Evropě v České republice, protože tady jsou velice mocné energie. To jako úžasné místo. Takže já to beru tak, že tenhle život je za odměnu. Já jsem se narodila prostě na dobrém místě, v čase transformace, kdy ta transformace začíná. Teď začínají ty nejtěžší jako věci, jo, teďka, než se to prostě prožene. Já jsem u toho. Já to můžu prožívat. Já tomu můžu pomoct dokonce svým jako... To je dar. To jsem si normálně dala dar, když si uvědomím, kolik těch duší trčí tam venku, stojí frontu, aby to tělo dostali, aby tady mohli zažívat ty energie, ty pocity, emoce, jo, všechny tyhle ty. Když to je úžasný život, je prostě dar, je to hra, je to fantastická hra, ale pořád člověk musí
jako být schopen nahlížet z různých úrovní, jo. Já si taky ráda někdy dám tu úroveň úplně tu, jako že nevidíš přes ten kopec, takovou tu úplně tu hmotnou, jako taky si to ráda prožiju, má to svoje kouzlo. Ale vždycky vím, že jsou tam ty frekvence nad, já na tohle mám ideální povolání, já jak jsem herečka, já pořád hraju nějaký role. To je to stejné, co tady děláme na zemi. Ta duše se vtěluje a hraje životy. Ano. Já to mám tady prostě v té profesi. A každý zkušený herec vám řekne, že když to chcete dělat dobře, tak je potřeba být pořád jako jednou nohou venku z té role. Polovinou jste jako v té roli, prožíváte to, ale aby vás to nesežralo a aby vás to úplně energeticky nezahltilo, speciálně když hrajete třeba těžkou roli, kde někdo páchá sebevraždu nebo tak, jo, nebo životní příběh. Proto se to tak často stává, že herci, když hrajou nějakou skutečnou osobu, tak přejmou dokonce její osud. Načtou do sebe třeba její nemoci a zemřou potom třeba na stejnou nemoc. Já mám kolegyni, která hrála Olgu Havlovou, do roka zemřela na rakovinu. Hrála ji geniálně, dostala za to cenu. Hrála ji ona byla Olga Havlová. Bum, načetla do sebe tak tu energii, že zemřela na stejnou nemoc, to se stává často. Takže opravdu, vy, když ty profesi chcete dělat dobře, vy pořád musíte při tom hraní být schopnej, jako když se na to podívat najednou lup zvenku na tu situaci, co se děje třeba na tom jevišti. Jo. To je stejný princip jako v životě. Já prostě si už striktně dodržuji to, abych, i když se mi děje nějaká situace, že se dostanu, že mě to vcucne do toho ajfru a začnu nějak reagovat z pozice emocí a toho, už se mi zaplať pámbu, to musím zaťukat, už se mi zaplať pámbu, děje to, že já třeba nastoupím do tým, že jak jsem beran, že já to umím, nastoupím do tým agrese, jako do té odpovědi, do toho. A teď v půlce vidím, jak tam něco žvatlám zaníceně a v půlce mi jde hlavou věta. No aby si se nepřetrhla, Sandruško, veď, to si zase naskočila na tu vějíčku, to si se zase čapla. A toto je teďka, to tady vydáváš teďka energie, viď, ty drahocený svoj, teď to tady vypustila pěkně ten ventilek. A mě už to takhle jede, já se pak začnu sama sobě smát. A normálně tomu člověku řeknu, já se omlouvám, hele, promiň, já jsem se teď čapla úplně jak na vějíčku. A teď některý lidi vědí, co se děje, a některý, že ho čumě, jako pogodový, úplně hráblo. Jako co to tady žvatlá, říkám, nic, v pohodě, prosím tě, to je, klidně si o mě myslím, že jsem blázen, máš na to svatý právo, je to tvůj názor, to se mnou nemá nic společného dobrý. A takže se baví mě teďka velice na životě, když se jako přichytnu v těch situacích, kdy mi naskočí ten starý program, který jsem jela před Ibogou, starý program, starý typ reakcí, kdy startuješ prostě z určitýho fakt programu, který jsi tam měl prostě do sebe načtený, tak je dobrý, že já to teďka tak vždycky jako pozoruju a fakt to už jako poměrně hodně rychle to zjistím, co se děje a říkám si, aha, jasně, načítáš staré energie. Většina lidí si myslí, že když jde někam na nějaké jako čistky, jako vyčištění podvědomí, že to vyčistí a zmizí to. A ty jsi řekla, že když někdy naskočí starý program, jsou to už jenom struktury, které tam jsou a my je nemusíme používat. Že víš, kam mířím? Co to je? Oni lidi si myslí, že to vyčistí, ano, a už to ano, není. Ano, a už se s tím nesetkají, už se s tím nekonfrontují, jako už se s tím neto. Ale ono to nějaký způsob Hele, ještě je třeba i v té hmotě aspoň, víš? Za prvý si myslím, že přesně, zůstane ti, jako když zboříš barák a zůstanou ti tam nějaký základy. Ano. Jo, který i po letech jsou čitelný. Jo. Ale já jsem vlastně strašně ráda za to, že mě to občas kopne do té staré reakce. Protože já se na tom učím, že to zjistím, že mi naskočila ta stará reakce. Já se na těch situacích ohromně učím, že toto je stará Sandra. Teď tady naskočilo, aha, a že to spozoruju, že se to děje. Protože pak to můžeš aplikovat zase při jiných životních situacích. Jo, opravdu se na tom učíš, to je ohromná prostě škola. Takže já jsem za to vlastně vděčná a vůbec to neberu, jo, že taky jsem si ulítla a říkám, aha, tak toto byla jako recidivka, aby si zažila tu starou energii, aby jsi pocítila, že už ti v tom není dobře, že v tom vlastně nechceš se trvávat. Proto vlastně, když se pak dostanu, už se mi to fakt nestává, když se dostanu do nějaký hádky nebo konfliktu, tak fakt hrozně rychle to zjistím, úplně protože mi v té energii už není dobře. Mně už se prostě nechce křičet, mně se nechce být, že mám rychlejší pusu než hlavu, jo, že prostě už vůbec to, a bezvadný je, že se tomu jako umím zasmát, že se prostě neprožívám, že fakt jako to je,
Že jsi se nad věcí částečně, viď? Nad věcí, že nad se cítím jako mnohovrstevnatá. To je strašně krásný pocit. A opravdu musím říct, že já jsem změnila po Iboze životní styl, já jsem změnila jídelníček, já jsem se začala otužovat, já chodím plavat do Vltavy. Já jsem viděla v televizi. Já se otužuju, to je fantastickýho něco. Ty jsi byla v listopadu si koupat ve Vltavě? Ano, ano, teď má Vltava nějakých 11 stupňů, zítra se zrovna chystám jako zase si jít zaplavat, chodím plavat do řeky, je to tělo se tetelí blahem, prostě když vidí, co se jako děje, jo. Takže já se chodím otužovat, já jsem začala cvičit, já jsem změnila jídelníček prostě, denně chodím na 10-kilometrový túry, protože na to teď mám čas, jako úplně, spíše se mi fantasticky, já jsem minulý rok vydala první knížku, jsem ano, napsala. Ano, už ukázat na kameru? To ukáž, hoď se do pogody, to je myslím, že ideální název pro dnešní dobu. Tak já je jsem, to humorný? Nebo... Je to 40 povídek mířených vyloženě na bránici. Knihu jsme napsali s mým tatínkem a teď se dívej, jak ty věci fungují. Já mám hodně bizár rodinu, to jsou naprostý blázni všechno, proto já jsem taky jaký šlinec, abych tam jinak nevydržela. A teď bylo, že já jsem viděla, že máme fantastické rodinné příběhy a říkám, já bych o tom chtěla napsat knížku. A já už to často dělám, že když nevím jak na věci, já už se jak někdo, to musíš zdolat. To musíš překonat, to si musíš vybojovat. Prosím vás, já už tady to období bojovat, říkám nic. Pane Bože, už to jde takhle, pane Bože. Já si myslím, že by to byla moc hezká knížka. Jsou to bezvadný příběhy, my se u nich smějeme, čtenáři by se taky smáli. Jestli ta kniha má být, buď tak hodnej, zařiď to. Já všecko udělám, zařiď to, pošli mi to do cesty. Takže byla jsem hostem Všechno party u Karla Šípa, vykládala jsem tam nějakou zběsilou historku. 3 dny na to mi přijde e-mail. Dobrý den, jsem paní ta a ta z nakladatelství Grada. Viděla jsem vás ve Všechno party, umíte báječně vyprávět příběhy, víte, kdy má přijít pointa, cítíte to jasně a toto. Nechcete napsat knihu o čemkoliv, my vám ji vydáme? Co se myslí? A stalo se, vy? A já takhle říkám, pane Bože, to je výborný, já ti děkuju, jdu na to. A poslední bonus byl, že jak ti fakt Pán Bůh ukáže, že když jdeš tou správnou cestou, když nežiješ jako vedlejší větev, ale to, co máš, tak ty signály chodí až tak, že ti to je trapný. Víš, kde je to nakladatelství? Ne. U mě v ulici, kde bydlím 100 metrů od mýho baráku. To paní naštěstí takže neviděla. Takže já, když jdu k ním, já si vemu klíče na krk, pantofle a jdu si do svého nakladatelství, říkám, pane Bože, jako větší znamení už si mi nemohl dát, jo. A zrovna docela velký, Grada je velká. Tak, samozřejmě to je, jsem vůbec nevěděla, oni vyrávají třeba knížky panu Svěrákovi no, a jasně. Tak, to je velmi jako erudovaný, no. Prostě nakladatelství už skoro 30 let fungují. Hele, vyšla kniha, do půl roku se stala bestsellerem. Já jsem si kvůli ní založila sociální sítě, Facebook a Instagram. Mě lidi píšou, jak se fantasticky u knihy bavějí, jak jim v téhle těžké době zvedá náladu, že se u ní řežou nahlas. Mě žensky píšou, ještě, že jsou ty roušky teďka. Já jsem jela do práce, já jsem nerada středem pozornosti. Já čtu tu vaši knížku v tramvaji, protože já doma nemám čas. Já to čtu v tramvaji, já se řežu nahlas, no ještě, že mám tu roušku, že nikdo neví, odkud to jde, protože já bych se jinak musela stydět. Pak mi psala paní třeba, mám sestru, která má diagnostikovanou maniodepresi, žije přes půl republiky, voláme si, říkala, já jí čtu vaši knížku do telefonu. Ona se směje, my se smějeme spolu, my u toho brečíme smíchy, my se krásně uvolníme a tohle. Toto, když ti lidi píšou, že jsi jim dal, že se ti podařilo, že jsi byl prostě boží transformátor, skrz který prošly informace, který někomu zlepšují život, kterýmu, to je tak krásný poslání, mě to úplně, musím říct, že mě to úplně dostalo. A začala jsem, teď nakladatelství nás požádalo s tatínkem, ať napíšeme druhou knížku pokračování, já to píšu teď. Ty, mě se po ty Iboze to tak otevřelo, já píšu, to je jak automatický psaní, já nestíhám, ta ruka nestíhá, to jak ta hlava jede, jak je všecko, vidím, jak jsem po ty Iboze komplet zprůchodněná, jak mi prostě všechno jde, nic není problém. A hele, je to jenom o tom, já jsem opravdu v nějakých 34 po velmi těžkém rozchodu, klasika, to je právě ono. Kdybych neměla ten těžký rozchod,
tak se neposunu a nejsem dneska tam, kde jsem. A to je ta relativita věcí. Já jsem na ten rozchod tenkrát nahlížela strašně negativně. Já jsem to brala, že to je největší pohroma, co se mi mohlo přihodit, že jsem se chtěla vdávat, mít s tím mužem děti a tak. A teď se to celý zhroutilo, to moje plánování, jak domeček z karet. A já jsem díky tomu, 2 roky jsem byla teda ve velké depresi a pak jsem si řekla, hele, tak takhle to nejde. To může žít a skočit z nuseláku, to ti je k ničemu takovýhle život. Začni za sebou něco dělat. Začala jsem opravdu číst hodně duchovní knihy, snažila jsem se prostě, hledala jsem odpovědi na otázky. Finále je, že dopracovala jsem se prostě k tomu klíči, který mi to všechno otevřel. Pro každého je to něco jiný. Někdo to dokáže při meditacích, já mu gratuluju, mě to nikdy nešlo. Někdo jde na holotropní dýchání a způsobí mu to tento efekt. Někdo jede přesně do Peru na ayahuasku, jo. Pro mě tenhle spouštěč a tenhle ten finální klíč, který mi to otevřel, byla i Boha. Ale každý má tu cestu opravdu jinou. To je taky na tomto krásný, jo. Že nikdy to není, jako je, každý to máme úplně jinak. Rozhodně mi velmi udělalo dobře, že vlastně cítím, že já jsem vždycky byla, jak jsem byla hodně překotná a vždycky jsem chtěla, víš, tak pracuju na sobě, tak chci ten výsledek. A proč se to ještě neděje? Proč se to ještě neděje? Proč ne to? Úžasný je, že já třeba teďka, když dělám nějaké věci a teď je třeba nechápu, něco se stane, já tomu nerozumím a to říkám, Sandruško, nemusíš tomu rozumět hned. Však ono to doteče, kdy má. Nech to být. Netlač. Uvolni. Což pro mě jako pro Berana je taková škola, jako vůbec se tady k tomu prostě dopracu. Kdo je Beran, tak mě bude rozumět. Dopracovat se tady k té volnosti. Tam hodně Beranu okolo sebe. Tak víš, my máme ohromný tah na bránu, umíme lidi natchnout, ale jsme netrpěliví, neumíme věci dotahovat do konce, jo. Jsme vznětliví, prostě první znamení, rohatý znamení. Jo. Takže je to obrovská výzva pro nás, jako pracovat s energiema a tak. A strašně pěkný bylo, že mi ještě ten terapeut na té seanci říkal, před tou první seanci říká, ty seš taková, viď, taková zemitá, máš hodně ty mužské energie, všecko to tak jako ustojíš v tom životě, viď, ty si to všecko tak a já, no. Nenudí tě to už trošku? Nechtěla bys to trošku povolit zjemnit? A já, a to jde? Já jsem si myslela, že to je jako moje podstata, že to takhle, jako, že se taková jsem, že se s tím musím naučit žít. On říkal, vůbec ne. Můžeš si úplně změnit energie, zjemnit, otevřít si prostě. Pravda je, že po té iboze teď hodně se mi děje, že mi lidi říkají, co se s tebou stalo. Chlapi koukají, říkají, ty jsi zamilovaná. Že muži si myslí, že když je žena šťastná, tak to mají vždycky spojený s tím, že má novýho partnera. Takže hodně mi dává vlastně, to je ono. Já se cítím úplně jinak a moje okolí na mě reaguje úplně jinak. Já to teď zažívám nějakého půl roku. Já jsem z toho úplně u vytržení. Prostě to, jako mě vždycky život připadal zábavný, ale někdy velice těžký. Mně teď to přijde, že to je všechno brnkačka. Ať se děje, co se děje, že je o mě postaráno. A že fakt jediným mým úkolem je zůstat v klidu, neplánovat a hlavně, prosím tě, Sandro, nic nechtěj. To chtění. To chtění, to je teda taková jako uleptaná energie. Chtění je strašně, mně to přijde opravdu, jak když volízneš lízátko, teď se to na tebe, jo, a je to prostě nic nechtít, normálně to nechávat všechno procházet a být úplně šťastný, že se dějou věci, jak se dějou. Já opravdu mám pocit, že tenhle život je totálně za odměnu. A jak jsem byla v té fázi, že se to všechno jako hodně tlačila a hrnula, tak teď se to naučím naopak uvolňovat, jako velký zevlování. My jsme totiž takový, jakože já to taky vidím v té své branži, jak furt všichni musíme říkat, a teď dělám toto a pak toto a pak to mám naplánovaný, prosím tě, tohle a potom to a potom to. Mm-hmm. A když přijde někdo a řekne, a co ty děláš? Nic, zevluju, mám teď volno, užívám si to a to. Tak je to bráno západní společnosti, jako že je člověk líný. Že je línej a že to je negativní a že to je vlastně záporná vlastnost. A nebo neschopný a neúspěšný. Neschopný a neúspěšný. Povolit. Úplně povolit takhle otěže, normálně to nechat jenom si fakt jako užívat, protože on opravdu tady to tělo jsme dostali na to, aby jsme jako pozorovali, aby jsme načítali, aby jsme byli ohromeni, aby jsme byli úžaslí, jako jak ten systém funguje, a ne aby jsme prostě to prožívali a ve smyslu,
aby jsme se do té hmoty jako moc zamilovávali. Jo. Já mám pocit, že to je prostě, že člověk si vůbec neuvědomuje, že je hodně lidí, že to je x existencí, který tady prostě žiješ. Mm-hmm. To je, jak když jdeš hrát počítačovou hru. Ano, jistě. Teďka jsem hrála Montezumu, tak teďka zase budu hrát nějaký tady slunce nebo něco. A teď zase budu hrát tady tohleto. To jsou prostě hry. Jo. Takže já musím říct, že za sebe, já jsem opravdu, já teď prožívám fázi, že mám stejné tělo, jiný člověk. A je to úžasný, když vlastně další věc je, že mě to činí ohromně tolerantní vůči ostatním lidem. Dřív jsem hodně jako lidi soudila, hned jsem měla na ně názor, jo, on to má takhle, ten to má takhle, ten to má tak. A teďka se mi někdy děje, že třeba někdo předvede reakci, která mi není moc příjemná a není ani na mě třeba, jo, jenom to pozoruju v místnosti a není příjemná tak. A dřív bych zaujmula stanovisko a tohle. A teď tak na to koukám a říkám si, ty jo, to je docela zajímavý. A čím si ten člověk asi prošel, jako on má osobní zkušenost, že mu tam jako jede tohleto a co se mu tam jako ventiluje. A vlastně jsem daleko tolerantnější i k jako negativním situacím a k tomu úplně nahlížím prostě z jiného pohledu. A fascinuje mě, když zjistím, jak se rychle člověk posouvá, že opravdu můžeš měsíc předtím být úplně někdo jiný. A hrozně se mi to líbí, když to pak vidím u jiných lidí, když vidím, že se snaží o nějakou změnu, že procházejí nějakou transformací, tak tomu jako fandím, i když třeba v ten moment ten člověk zrovna prochází transformací, že se mu ventilují ty negativní věci, což je vždycky jako nepříjemný. Jo. Ale je teda paráda to jako pozorovat. A dřív bych k tomu už zaujímala negativní stanovisko, dřív bych už byla jako v nějaké opozici. A takže mě to já z toho mám prostě ohromnou radost, co se děje. Já to fakt beru, že to je dar, že můžeme žít v téhleté době. A doporučuji lidem se prostě nebát, nemít z toho strach, že strach strašně blokuje věci. Strach vás kope jako hodně zpátky, jo. Vůbec. Úplně to uvolnit a být. Ale je pravda, že já mám ohromně zase jednoduchou situaci v tom, že já třeba nemám rodinu, nemám vlastní děti. A chápu, co to je za veliký pnutí, když člověk tu rodinu má a ty děti má a teď vidí, že se třeba hroutí ekonomika, že tohle. A teď opravdu žije ve strachu, co s těma mýma dětma bude, co bude tohleto. To jsou veliký páky, co jsou na nás jako používaný a tak. Že já teda musím přiznat, že v tomhle to mám trošku jednodušší, jo. Že já jsem poměrně i srovnaná s tím, že kdyby mě teďka piclo někde auto, tak já opravdu žiju už teď hodně ze dne na den, že vlastně si říkám, ať toho nelituješ, kdyby náhodou teď to takhle skončilo. Jo. A vlastně nežiju ve strachu, že by se to jako mohlo stát, jak u některých lidí pozoruje člověk, že mají veliký strach ze smrti a tak. To se mi taky strašně změnilo. Jo. A je to tou zkušeností s tou ibogou. Pro mě prostě tím spouštěčem a otočením se o 180 stupňů byla ta iboga, ale opět, neudála by se, kdybych 10-15 let předtím nešla nějakou cestou, kdy už jsem se snažila čistit a to, ta byla prostě podstatná, jinak by k tomu jako nedošlo. Jo. Ona ti vyčistila ten zbytek těch bloků. Tak. A teď to, jsi krásně průchozí. Že dřív jsem měla problémy třeba se dostat do meditace, jo, uvnitřnit se a dostat se tam, já jsem tam teď do půl minuty, mě chodí jako věci tohle, to, že se mi objevily světelné bytosti, které se mnou komunikovaly. Mně se tohle v životě nestalo, aby na mě mluvili a to, já jsem na to čuměla, říkám, Ježišmarja, protože já to nikdy, jo, já jsem si o tom četla v těch knížkách a takhle. Napojila jsem se na svoji plejádskou rodinu v meditaci, to bylo úplně dojemný, to byl takový pocit jako navrácení se domů. To bylo, já jsem opravdu měla úplně uvnitř pocit, že odemykám dveře od domu, kde jsem se narodila. Dojetí totální, u nich dojetí, u mě dojetí, takže jsem si pořídila teď knížky o plejáďanech a takhle začala jsem si o nich něco víc načítat a tohle. Mně se začalo otevírat pomáhání lidem nejen skrze profesi, ale že jsem vlastně začala na svůj Facebook dávat videa, kde říkám lidem, jak já žiju, jestli by to jako inspirovalo. Takže zrovna teď budu dávat video, kde právě mluvím o Petrovi Chobotovi a o Inka Botanika, jeho firmě, protože baštím tu jeho dračí krev na viry. To můžu všem doporučit. Já jsem člověk, který to bere už asi měsíc a půl.
Jergon Saša, Sacha se to píše, ze stromu, jo, tak ten prášek bílej, dračí krev, dva tyhle ty preparáty. Já jsem neustále hrála s lidma, kteří měli covid, druhý den mi volali, prosím tě, zajdi si, jestli nejseš nemocná, nebo tohleto, já to mám. Kolem mě padali lidi jak mouchy, já jsem zdravá, mně nic není. A já si opravdu jsem přesvědčená o tom, že to jsou tyhle ty preparáty na ty viry, které mě z toho dostali, takže to všem naprosto vřele doporučuju. Tak právě teďka budu dávat na Facebook tohleto video, kde je doporučuju. A začalo to tím, že jsem udělala video, protože mi zase lidi psali, že vy máte blbý vlasy a vypadáte, že vám je 70 a nevím co, oni občas lidi přes internet mají potřebu tak jako ventilovat ty svoje tyty. Mm-hmm. A já jsem udělala video, kde jsem normálně řekla, heleďte se, já jsem šťastná. Je mě dobře, já se cítím skvěle, vám je do toho prd, jaký mám vlasy a tohleto, to vás vůbec nemusí jako zajímat. A teď jsem tam dala video, kdy říkám těm lidem, nenechte si od někoho vykládat, že jste takový nebo makový, vy víte nejlíp sám, čím jste si prošli, vy víte nejlíp prostě uvnitř o to. To video mělo do měsíce 250 tisíc shlédnutí, začaly mi psát hlavně ženy teda, velice vám děkuju, nakoplo mě to, pomohlo mi to, změnila jsem věci ve svém životě, inspirovalo je i to moje otužování, i toto. Já najednou vidím, že se mi začíná dít, že se mi to otvírá do, já nechci dělat nějaký jako coaching někomu, já se na to necítím vůbec, jo, ale cítím, že mám začít sdílet své zkušenosti. Pokud to někoho inspiruje a pomůže mu to v životě, skvělý. A to se opravdu děje. Takže já jsem teď s lidma takhle v kontaktu přes ty sociální sítě, jsem nadšená, že třeba přesně jsem udělala video, kde lidem vykládám, přestaňte kupovat ty balený mrtvý vody, planetu tím zaděláváte plastem. Slyšeli jste někdy o šungitu? A vykládám jim o šungitu. Hned mi začaly psat ženy. Tak už jsem si ho objednala, už ho mám doma. Hele, ono to trošku barví, to je v pořádku nebo ne? Tak já píšu, jo, barví to jako uhlí trochu, vůbec se tím nebojte se, do vody si to dejte hezky, začněte to pít a to, ať nemusíte utrácet peníze, prostě tohle, jo. Takže začínám lidem věci, které já už mám oskoušený na sobě, které vím, že mi zafungovaly a to, tak to takhle začínám pouštět ty informace do světa a to, že mám nějaký už jako jméno a tím pádem mě sleduje určitý počet fanoušků, já jim můžu tyhle ty informace předávat. A vím, že já mám spoustu fanoušků, který třeba vůbec nejedou v těch věcech energetických, jo? Mají pocit, že jsem tady jenom jednou na tom světě a tak. Já se jim snažím po kouskách dávkovat tyhle informace, aby neměli pocit, že jsem blázen, ale abych je mohla inspirovat třeba zrovna aspoň v té drobnosti, že si pořídí domů ten šungit, jo? Nebo že se začnou otužovat. A ono je to zase posune jako někam, jo, dál. Takže já začínám sebe brát a to, co se mi teď po té 40 děje, opravdu, že úplně se mám takhle jako nabídnout a mám to všechno s lidma sdílet a vidím, že ta odezva tam je, mě to dělá takovou radost. A jim že, to dělá že, radost. No, mě to dělá jako radost, že prostě mi někdo napíše, děkuju vám, mě jste udělalo hezký den, mě se udělalo dobře, koukla jsem se na vaše video, mám děsný problémy, s tchýní se hádáme a já jsem si tak řekla, že přesně, že jsem fajn ženská, co ona má mi co vykládat. A když tohle vidíš, že tohle jako lidská bytost dokáže, že prostě to, no jenom blázen by toho nechal. Já bych dokonce to brala jako rouhání a že jsem sešla ze své cesty, jo, že toto je mojí povinností tady tohleto teďka dělat. Já jsem tím úplně prostě nadšená, takže pro mě je rok 2020 absolutně transformačním rokem. Já za něho můžu jenom jako děkovat. Říkám, držme si prostě palce, protože fakt jdeme z kopce. Je to ohromný zážitek a myslím si, že všichni, co tady teďka na té planetě Zemi jako jsme, takže jsme ohromně silní duše, že jsme si naplánovali. A obzvlášť na našem území, v našem národě, jo. To je taky pecka. No to kamarád, by k tomu něco řekli. Kamarádka tady měla šamana z Peru, který prostě přijel a kdo se trošku zajímá, tak ví, že kundalíny Matky Země se už před nějakým časem, Drunvalo Melchizedek o tom moc pěkně píše, přestěhovala do And. Takže Andy, Jižní Amerika, to, tam je teď ohromně mocný energie, jsou tam. A byl tady právě šaman, od kamarádky kamarád z Peru a říkal,
proč jezdíte do Jižní Ameriky? Vy tady máte, tady konkrétně v České republice, jsou úplně stejně silné energie. Mm-hmm. Tady, tady se to jako děje, ty věci. Ano. Vy buďte tady, vy pracujte tady. Vy prostě pročišťujte ty vibrace tady, navyšujte si ty vibrace tady, vy vůbec nemusíte nikam jako jezdit. Takže žít tady na tomhle místě v téhle té době a mít to jako otevřený, jo, že člověk už na ty duchovní věci jako věří a jede tím směrem a potvrzuje se mu to, no to je dar, co víc si jako můžeš prostě přát. To je, protože my jsme pracovníci světla a tady všichni, to je jako fantastický. Takže já jsem, prosím tě, lidi, já jsem na to myslela po ty Iboze, říkám, já bych měla, i když jsem tady byla, to jsou 3-4 roky zpátky, určitě, že jo, myslím, ano. Že u Romana jsem byla na rozhovoru a říkám, já bych k té Betce měla zase jít a povykládat to tam a posunout zase lidem nějaké informace, no přijdu na Evolution, na festival a potkám tě tam, ano. No to nejsou náhody, to je přesně to, že na to člověk pomyslel, jo, a lup, a seš tam... Celkově, co se děje, prosím tě, my, když se veme třeba, jak se staráme, snažíme se pohnout s věcma, co se týkají starání se o zvířata, protože my se k němu opravdu chováme naprosto, jak kdyby to byly věci. Jo. Minulý rok, boom, zákaz kožešinových farem, najednou to prošlo. Boom, teď se řeší, že bude zákaz klecových chovů. Už aby. Najednou se to prostě jako děje. Já spolupracuju třeba Společnost pro zvířata, tam se to teda posune strašně pomalinku, to se týká transportu živých zvířat a tak dál, prostě do zemí Evropské unie i mimo ně, to jsou naprosto šílené podmínky a to, tak se s nima snažím prostě spolupracovat, aby se to, a vidím, jak se to takhle, a teď přesně na Facebook ti někdo napíše, jo, no ale teď je to, jak furt lidi maštějí maso a tohle to a tak, a říkám, tenhle ten přístup vám je k ničemu. Musíte na to nahlížet tak, že se to pomalinku zlepšuje. Po malých krůčcích, ale zlepšuje. Pozorujte to. Teď je to nádherný. Mějte z toho radost. Nemůžete to chtít všechno hned. A že když to není hned, tak je to k ničemu. Jo? My jsme v tomhle tom strašně takový, že... Ale to je ten náš západní svět. To máme blbci z těch reklam. Že v reklamě za půl minuty se všechno vyřeší, všechno je zdravý a všechno je perfektní, že? Všechno je hnedka hotový. My jsme z toho tak zblbli, že si myslíme, že to takhle v životě funguje. No nefunguje. Když tlousneš, taky to těch 10 kilo nabíráš nějakou dobu a pak to chceš takhle za týden zhodit, jo. Takže 10 let už nemám televizi, taky velmi dobrá věc, co jsem udělala. Jo, takže já se nenechávám zahlcovat vůbec zprávama o koronaviru a takhle vůbec. To, co potřebuju, se ke mně dostaneš, tak se mrknu na internet. Ale nenechávám se tím vůbec jako rozhodit, že to je jedna velká manipulace do strachu. Ne. Chápat toto období jako silně transformační, jako boží požehnání absolutní. A fakt doporučuju mít naprostou jistotu v tom, že všechno, co se ti děje ku prospěchu tvé věci. A tvým úkolem není nic plánovat. Tvým úkolem není nic přemáhat a jít někde na sílu. Ne. Prostě být teď a tady. Přesně. Jo. Prostě být teď a tady, být v této situaci, být přítomen a jenom si užívat to, co se děje, plout s proudem. Neříkáme tady dneska nic novýho. Po tisíce let tohle to lidi vědějí, vždycky se objeví nějaký guru, že, který to prostě všechny ty principy znova pojmenuje. Lidi zase zapomenou, za dalších 500 let se objeví další borec, za 100 lidem zopakuje. Takže to nejsou samozřejmě žádný, že bych objevila prostě, já nevím co, ale je krásný, když to totiž začneš, je velká část vždycky to období, když se do toho člověk ponoří, tak začne ty knížky a to je všecko, ale jenom na mentální úrovni. Ano. Je fantastický, když ti to přejde do srdce a začneš to cítit, a začneš to žít a začne přejde ti to do emocí. Jo. A začne to jít ze srdce. A tam máš pak naprostou jistotu, nikdo tě nemůže z té koleje už vyhodit. To je, to jako, já jsem se dostala do fáze, že když mi někdo tady bude vykládat, že jsem úplně pitomá, vošklivá a nevím co, se mnou to už vůbec nehne. Protože já vidím, že to je jenom jeho úhel pohledu, že to se mnou nemá nic společného, vůbec nic. Taková vnitřní překrásná jistota, to je, to vlastně na to nejsou slova. Já musím říct, že na ty stavy, co za posledního půl roku zažívám, vlastně mi na to chybí slovník, jo. A taky se to přes kameru těžce přenáší, ale lidi, když se mnou setkají, hodně jsem teď dělala rozhovoru, vždycky to končilo stejně, ta novinářka vždycky.
Vy máte neuvěřitelnou energii. Mě to tak nakoplo, já jsem úplně, vy jste, to je, prostě, a říkám, no, že jsem šťastná. Já jsem prostě šťastná, já jsem jako maximálně šťastná a vidím, že, a cítím, že žiju to, co mám. To je tak uklidňující. Bych to, jako všem bych to přála, takže budím se teďka přesně od pana Eduarda Tomáše s větičkou, nechť jsou všechny bytosti na světě šťastný. A šťastný znamená pro mě, ne, že budou jako, jo, šťastný, jakože veselé naladěný, všechno je správně. Šťastný pro mě znamená, že žijí ten proces, co mají, že prochází, že nežijou tu slepou větev žádnou, že jedou opravdu tu zlatou žílu, jak když to ten horník nakutá a najde, takže opravdu jo, což znamená, že nese to sebou i to čištění a to, ale aby to ty bytosti pochopily, aby věděli, že žijou to, co mají prostě. Že v ten moment tě nikdo nemůže jako vykolejit a vyšťouchnout z toho ven, protože cítíš to ukotvení tam, no. To nádherný, to prostě, jsem trapně optimistická, ale co už nadělám? Ne, Sandra, já ti chci právě poděkovat za tu úžasnou inspiraci, že to není jako v kostele, ty všichni jako tak řeknou amen a teď si uvědomují tu tíhu toho života, že jsi přirozená, pokorná, prostě sama jako, sebou. No. Jako opravdu musím říct, Betko, a to, jak jsme se tam jako potkali, to mi přišlo úplně takhle jako potvrzení na tom evolučnu. Říkám, no to je prostě, opět, pomyslíš, děje se to. Ano. Jo, chtěla jsem mít Santiago tenkrát v těch 37, taky už jsem o tom někde mluvila. Já opravdu, když si nejsem jistá, já prostě žádám. Chtěla jsem mít Santiago a bála jsem se, že mi bylo 38, co já budu sama někde po Španělsku pochodovat a tohle. A zas bylo, pane Bože, jestli to má být, dej mi znamení. Přijdu v noci domů, zapnu Český rozhlas a tam nějaký chlapec hodinu vykládal o tom, jak šel severní cestu do Santiago a dal konkrétně podrobnosti, jaký boty si vzít, na co si dávat pozor. Hodinový pořad. A já, pane Bože, děkuji, já jsem chtěl signáleček, ale jakože dostanu komplet návod, jak to mám udělat. Jako opravdu požádat si a jenom počkat. Jenom počkat. Že, tak, člověk někdy má pocit, že ta odpověď musí přijít do minuty. Prdlačku. Požádej, pošli to tam a nech to být. Ano. Hele, já chci natočit šanzonovou desku. Moc hezky zpívám, lidem to dělá radost, mám už i repertoár hotovej. Měla jsem na tu desku peníze teďka, na začátku koronaviru. Protože nepracuju, tak ty našetřené peníze, co byly na desku, tak samozřejmě padly za vlast, už mi docházejí, takže peníze na desku takhle vylítly komínem. Je to asi týden, sedím doma a přišel, blížil se strach a už to nacvičoval. Nemáš ty peníze na tu desku, už jsi chtěla dělat, tak ji neuděláš. A já jsem takhle seděl a říkám, fu. Pane Bože, jestli má být ta deska, buď tak hodný, dohoď mi nějaký kšeft, abych si na ní zase vydělala, aby to bylo. Jo, děkuju. A teď čekám. Teď jenom čekám, ono to přijde. Já jsem úplně 100% přesvědčená, že to přijde. No, to je celý. Takže trpělivosti jsem se naučila. Je to báječný, to je pro mě nová vlastnost, to já neznám. Úplně nový rozměr. A sluší ti, no, to sluší každému, ta vlastnost. Jo, je to perfektní vlastnost, člověče. Yeah. Není to špatný, ta trpělivost. Je to fakt dobrá věc. Člověk se jako žije lehčejc. Ale i jako tak se nenudíš, i když čekáš, se nenudíš. Vůbec ne, ale na opak, se ti viď? Fakt žije lehčeji, protože zbavila jsem se prostě očekávání. Ano. Já neočekávám, takže nemůžu být zklamaná. Ano. No, prostě fakt pustit opratě. Přestat si myslet, že ty věci můžeš řídit. Nemůžeš. Jediným tvým úkolem je pročišťovat se a být pokorný a přijímat všechno s láskou. Ano. Amen. Výborně, Sandro, moc děkujeme. Já jsi báječná děkuju. A moc ráda si tě znova pozvu. Co ty na to? Velice ráda. Hned jak budu vidět, že mám zase nějaké informace, o které bych se mohla podělat, že jsem se posunula někam dál, protože to je další věc, že určitě to znáš ze svého života. Člověk jako vyleze o ten schod výš, už se mu tam otevře taková ta pohodová jako životní teráska a říká si, no to je bezvadný. A ty mě teď šlo hlavou, dobrý Sandro, výzva dobrá, zvládla jsi to. A teďka takhle, že by si žila na pohodičku do konce života, no to si nemyslí, to přijde zase nějaká výzva. Takže já teďka čekám, víš, co přijde dalšího, co bych měla jako zpracovávat a na čem pracovat a už se na to jako těším, protože vidím, že ta platforma, na kterou jsem se teď dostala, tu mám hezky opanovanou. Jo, v té jsem se tak urochnila, je mi v ní fajn. Takže přesně čekám, co přijde dalšího, s čím se budu muset trošku jako porichtovat a popasovat. A těším se na to, bude to báječný, takže až to zvládnu,
Velmi ráda se ti ozvu a velmi ráda se zase přijdu podělit prostě o své zkušenosti. Ale no. Měj se. A jinak, mimochodem, prosím tě, kdo z diváků by měl zájem hoď se do Pogody? Ano. Kde to koupí? Podívejte se na stránky www.grada.cz. Je tam 40 povídek, budete se u nich smát, krásně se odreagujete. Se smíju teď. Nebo jenom to otevřu. Jsou tam fotky. Všechny ty příběhy se staly, takže kdo si chce zvednout sebevědomí na naší rodině, tak může. A dokonce pro ty, kteří neumějí číst, prosím vás, už je namluvená i audioverze, takže si můžete objednat CDčko a knížku jsem namluvila já s Jeníkem Kanizou. A akorát teď audioverze vyjela na trh, takže www.grada.cz. A já vám budu moc vděčná, protože by the way, to jsou teď jediný peníze, které já mám. Procenta z knížky. Ano. Takže já furt lidem na internetu děkuju, říkám, zas mi přišly penízky, já vám moc děkuju, vy mě teďka živíte a lidi píšou. A však si to zasloužíte, my se zase smějeme u knížky, je to všecko dobrý. Taková vzájemná výměna. A v těch časech úplně ideální, hele. Jo, to je pravda. A pokračování se bude jmenovat Buď v pogodě. Tak jo, už se těšíme. Alžbětko, moc děkuju, měj se nádherně, opatruj se, hodně zdraví. Taky. A užívejme si tady tu krásnou dobu, protože já to opravdu považuji za velký požehnání. Jsem pro, měj se krásně, ahoj. Měj se krásně, mějte se hezky, naschledanou.